Představovali jste si někdy Vánoce zářící jako hvězdy s vánočními řetězy Go We Christmas Sparkle? Teď už můžete. Nejen na stromeček, ale pro proměnu celého vašeho domova v dekoraci. Řešení s umělou inteligencí přináší snazší ovládání a přesnější přenos představ do reality. Kdo říká, že nemůžete mít sněhovou nadílku přímo v pokoji? Z více než 140 efekty splníte veškeré sváteční i běžné potřeby osvětlení. Navíc má vestavěný mikrofon, který každou píseň promění ve vaši světelnou show. Siri, zhasni světlo. Překvapení přicházejí s lehkostí. Jedním klepnutím vylepšete své okamžiky z Dreamview. O těchto Vánocích ozdobte svůj domov hvězdami. Je to vaše kouzlo, jak zazářit.